Dobrý večír. Dnes se podíváme, jak to vyzerá v hlubokých tajemných lesích Hrbotovy. Takže dneska to bude velice krutý. Doufám, že jste připraveni na tudíž podívanou. Ty pičo, skoro má roztrhal pes. Ale to nevadí. Já jsem silný. Pamatujte, milí diváci. Pes není dobrý přítel člověka. Pes je zvěr, která vás sežere. Právě se nacházíme na konci civilizace, tak se budeme muset být ostřežitý. Tým proti pavouci nebolí nacházíme v téhle opuštěném místě. Neumím skloňovat, přátelé. To mi ovšem odpustíte, děkuji. Tenhle les je znám tím, že tady zahynulo mnoho lidí a mnoho osudů tady bylo spečatěno. Teď máme, jak vznikl život na Zemi. Podívejte se tady. Zde můžete sledovat, jak se ty buňky navzájem kypí, jak se rozmnožují. Vidíte to? Vidíte to? Tudy. A Petře, co se to děje? Petře! Něco jsme slyšeli! Zatím nevíme, co to bylo, ale strašně nás to vylakalo. Takovou to robotu, kurva do boha. Piči, skoro ma zajebalo. Mohla jsem se vjebat skoro na ledě do piče. Zabudl jsem mluvit česky, ale to nevadí.